že jsi měla hnusný sen? Ano. Co to je? Proč tě to tak zajímá? Promiň. Já nemám sny. Nic se mi nezdá. Snad kdybych někdy spala. Dělám si srandu. Moc ráda totiž poslouchám cizí sny. Závidím vám. Jakoby všichni měli ještě jiný svět, jenom já nevím. Hele, ale já o tom nic nevím, fakticky. Vyšla jsem před klub a ten kluk prostě ležel na ulici. Ne. No jo, párkrát jsem ho zahlídla v klubu. Byl to pankáč, nikdy jsem s ním ani netancovala. Navíc to byl... Byl to zloděj, musel to sebrat z tý... Prej, že vylítli z toho.